Jak pejsek a kočička pekli dort. Je 30. dubna, pejsek má svátek a kočička narozeniny. Tak se chtěli nějak svátku a narozeninám překvapit. Přemýšleli, co by si dali za dárek a najednou je napadlo, že si upečou dort. Dostal jsem takovou chuť na opravdický dort. Také jsem dostala chuť na opravdovský dort, jenomže nevím, jak se takový dort dělá. Haha, to nic není. To je lehké, to já vím, jak se takový dort dělá. To se do takového dortu dá všechno, co je k jídlu. Nejlepší, všechno, co nejradši jíš. To je pravda, uděláme takový nejlepší dort. Pejsek a kočička si vzali zástěry a pustili se do vaření. Vzali mouku a mlíčko a vajíčko a míchali to všechno dohromady. Dort musí být sladký. A dali tam cukr. Ale i slaný. A dali tam sůl. A teď tam dáme máslo a zavařeninu. Zavařeninu tu ne, tu nemám rád. Dáme tam místo zavařeniny syreček, ten já rád. Zdá se mi, že je málo mastný. Musíme tam dát několik špekových kůží. Nezapomeň na oříšky. Nesmí tam chybět okurka. A několik buřtů. Nesmíme zapomenout na šlehanou smetanu. A trochu cibule. A čokoládu. A ještě omáčku. Do toho svého dortu dávali všechno možné. Dali tam česnek a pepř a míchali tam sádlo a bonbony, škvarky a skořici, kropičnou kaši a tvaroh, perník a ocet, kakao a zelí, 1 hlavu zusy a rozinky. Dali tam všechno možné, co našli, ale chleba tam nedali. Když to všechno smíchali, byl z toho dort veliký jako kolo u vozu. Teď to dáme péct. Kouřilo se z toho, bublalo to, prskalo to. A když se jim dort zdál dobře upečený, dali ho před dveře vychladit. Ale zatím šel kolem dortu jeden zlý pes. To tak voní. Co to je? To si dám. A tak se ten zlý pes pustil do dortu. Hltal a hltal, až ho celý dohltal. A pak vypil celou konev s vodou. A odvalil se pryč. Poté se pejsek a kočička šli podívat na dort. Dívají se, a co to? Ptají se. Dort je pryč. Někdo nám ho vzal. Pod keřem viděli psa, který se tím dortem přejedl a kňourá. To bolí, to jsem si dal. Co to v něm bylo? Měl si ten dort nechat, když nebyl tvůj. Já si z toho nic nedělám. Nám by z toho našeho dortu bylo taky špatně. Ale my tam nic nemáme. Dali jsme všechno do dortu. Šli se najíst k dětem.